Strana 56, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište arabskými číslicemi. Zde jsou římské číslice a já to mám rozluštit. No a jak jsou ty znaky? Já umím ale takovou hezkou větu, která mě to připomene. Iván vedl ksený lesní cestou do města. Ivan vedl ksený lesní cestou do města. Takže teďka už vím: 1, 5, 10, 50, 100, 500 tisíc. Tak, a už můžu luštit. A tohle to jde. 10, 20, 25 a 1, 26. A tady C. 100. Takže 110, 120, 126, 126. L55, 7, 57. A teďka stovka před pěti stovkou. Takže to je 457. Tak, teď jsem chvíli luštil já. Čili převáděl římské číslice do arabských a tohle to si uh, zkuste sami. Nechám vám tady tu nápovědu. Ivan vedl ksený lesní cestou do města. Tak a jdeme na to. Přerušte si video, ať máte čas. Tak, výborně. Tak, to ještě zkusíme. 50, 60, 70, 74. A teďka tohle je. 500 a to je stejné 574. No a to je 10, 20 a jedna před 10, takže 29. A tohle je 100 před 500, takže 400 a tady teď 29, 429. No, máte to taky. Takhle jste uvažovali. A máme to společně správně. Tak bezvadný, tak já si myslím, že jste se zase zlepšili v římských číslicích a zapamatujte si tu větu. Jak to je? Ivan vedl ksený lesní cestou do města.